Dobrý den, vážení zákazníci. Dovolte mi, abych vám představil pánské pantofle Duramos Light. Mají krásně modrou barvu a na předce mají tři bílé pruhy, které upozorňují na to, že se jedná o značku Adidas. V oblasti pod patou naleznete malý znak Adidas Performance, který se nachází také z boku boty a na podrážce. Tyto pantofle jsou vhodné jak do vody, tak na běžné nošení. Jsou opravdu moc pohodlné a hezky sedí na noze. Mm.